Teď je auto v 5místní konfiguraci, to znamená 2 místa vepředu, 3 místa tady vzadu. Je to mimochodem velmi výhodné pro rodinné cestování, protože tou uličkou mezi sedačkama se kdykoliv nechá i třeba na dálnici přijít do té zadní řady a tady něco s dětma vyřešit. A tady se to sklápí tímhle potažením a takhle si posklápím vlastně všechny sedačky a můžu připravit na spaní. Tady na té straně zprava je to trošku jednodušší, kde se zmáčkne jenom tohle to táhlo takhle nahoru a ono se to sklopí. Teď už stačí jenom tu správnou madraci posunout přes a přední sedačky naopak dosunout sem dozadu, aby se to zajistilo, případně tady vysunout opěrky. A je tu vlastně 2,70 metrů dlouhá ložná plocha a takhle je vlastně široká 1,80 m. A když necháme takhle vysunuté opěrky, tak se ta ložní plocha horně o to tady trochu opře. Samozřejmě plnou zátěž snese až tady v těch místech sedaček a kde jsou ty bedny na další věci. Ale každopádně tady teď pěkná, rovná plocha na spaní. A ještě si všude ve všech oknech můžete vytáhnout vlastně roletky, tak jako je vidět tady.